Děkujeme. Dobrý den, slečno, co nám řeknete k tomuto focení tabla? Doufám, že budou povolené i jiné prostředky, třeba jako ruce. Jo, Nebo by bylo fajn a tak podobně. Také doufám, že tam nebudou všichni vypadat jako vajíčka, protože tam prý všichni vypadají jako vajíčka. Prostě jsi mi otočila. Že nekomentuji. Já bych chtěla pozdravit svou rodinu, všechny přátelé, co mi pomohli k tomuto úspěchu. Pak taky Lucku Pospíšilovou a Hanku Smilovou samozřejmě. A v neposlední řadě taky paní Novrátnici. Lilianě, jmenovitě Lilianě Choloušková, ne? Jak se jmenuje? Já nějak tak, Choloušková. Máme vás pozdravovat od slečny Šifrové. Děkuji.